neviděl ty moje brýle. No, Mirku. Drákula. Jo? To jeden čas taky bývalo takový strašidelný období. Příchomitých na faře. Deníku Jonathana Harpera. 15. května. Byl to velmi podivný den. Je to zvláštní. Nechápu to, ale je to tak. Ráno, když jsem vstal, přišel jsem z zrcadla, oplákl jsem si obličej a počal jsem. To je holý. A kontroloval každý pohyb přizvy. Když v tom jsem roky mi zářil zase to hlas hraběte Drákuly. Měl jste klidný spánek? Neumím ani slovy popsat ten hrudu strašný pocit. Hrabě stál za mými zády, ale v zrcadle se odrážela jen má vytěšená tvář. Říčí se to všem přírodním zákonstvem. Zrcadlo odráželo vše v místnosti, jen hrabě ten. Thank you.